get some tequila. Takže basé lidi, já zase vítám u dalšího videa a jsme tu ve Fortpintě. Jsou tady nějaký fanouškové, takže vítejte ve videu. Ty seš trávno, jo, takže asi tak. Kde pak je hlouček, jo, aha, tamhle to bude, určitě tak. To nebylo vtipný. Takže si jdeme pro narozeninové věci, potom zajedeme race. Takže. Hej, mám oranžovou mašličku. Kámo, já budu mít tvoje oranžové se. Epic, jo, ale dělá máš tvoje kuchy, jo, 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 tak. Takže race je Chodíme se do info. Teď jsem to odklikla, takže se koukneme na mapu. Velodo Lake 8. Jo. Jo, 8. Takže já to střihnu a uvidíme se ve Veledale. A na konci videa ukážeme celý set vlastně narozeninový, protože to už je vlastně skoro všechno. Sebe. Já ho mám taky ve skříni, takže proto ho neukážem tady. Takže zatím čus! Počkej, ještě se dá pít. Se tam dusila? Ne. Totálně dokonalý. Takže jsme tady a N asi uvidí překvapení. Takže zajdeme se race. Jaký překvapco? To je jedno. Počkej. En se totiž ráda občerstvuje při natáčení. A musím na ní. A musím na ní čekat. Ne, aha. Já? Takže vidíte, že ona je prase a vždycky si přede mnou krká. Na mě to serem. Kvůli tomu, že jsi prase. Oni to přece vědí, já jsem ty hororovky to zkustila. Ta hororovka ještě není na YouTubeku, víš? Aha! Bez hudbou, tak hukes. Nebo ne? Kurva, nemá bez hudbou zrychlení, takže zatím. Takže jsme tady, už jsme to dojeli. Oh my god, level 3, no pořád level 13, ale prostě už jsme v polovině. Takže bychom to nějak měli zhádnout, kolik má XPček. Kolik má? 25 033, takže 8 tisíc ještě XPček. Oh my god. Takže uvidíme se ve Winery s setem. To bylo vždycky, když zapnu natáčení v pravém čase. Ty se zapla? Kámo, hej, ona má úplně jinou lisinku, Summer, všimla jsi z toho? A jo. Ona to má jak silniční pruh, ty vole. Kámo, ona to má jak pruh? Are you kidding me? A píši mi Verča. No, dobře, takže, necháme pruh pruhem. A
Vrátíme se k cíli, co jsme chtěli. Došlo nám, že vlastně nemáme ještě uzdům, což je poslední věc, kterou dostaneme zítra. Jinak set je naprosto kompletní a Vendy je ve videu. Ahoj! To je ta holka, která já jsem ji začala natáčet. A my teď děláme kraviny, takže vlastně tady je jenom ten set. Takže chybí jenom uzda, takže jsme k tomu dali takovouhle modrou, my jsme k tomu chtěli dát bílou, ale ona se k tomu moc nehodí. Jo, a máte tady, myslím, že jí teď spadla Wi-Fi, a máte tady dva typy, což je svetr a ty šaty. A můžete si vybrat vlastně k tomu, co chcete. A jelikož jí to spadlo, tak to tady ukončíme, a, nebo ukončím. A uvidíme se u dalšího videa. A teď bude blikat Skype, takže za to se omlouvám. A uvidíme se u dalších narozenin nebo u dalšího videa. A bye bye!